Takže čau s lidi, já vás vítám z dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Předtím, než vlastně začneme cokoliv dělat, tak bych chtěl říct jednu věc. A to je, nejdřív se tady otevřu teda světy, který jsem si zavíral, protože jsem mi sekal počítač s tím. A teda vlastně, proč nebylo 3 dny video zas? Důvod jednoduchý, nainstaloval jsem si Dota 2 a nějaký jako nešlo přestat hrát. Takže jsem prostě teď 2 dny v kuse hrál úplně jak maniak. A vlastně proč vám to říkám je, že kdokoliv z vás Dota hraje, teda Dota 2 hraje, tak si mi určitě přijete na Steamu a zapaříme. Ale jako rovnou říkám, že nejsem nějak dobrý, takže prostě jako ode mě moc nečekejte, ale na Steamu jsem teda strouhanky as, takhle. A měla by tam být ještě tečka na konci, já nevím. No ono je to tady s tečkou, tady ne, tak já nevím. A normálně jako pokud mě to moc najít, tak tak já mám tady vlastně stejný avatar jako, já nevím, kde se to dělá. Stejný avatar jako na YouTube channelu. Takže podle toho, abyste mě měli poznat úplně bez problému. Jak vidíte, no tady, já tam nemůžu najít myší, no, prostě to jsem já, takže kdokoliv z vás by si mě chtěl přidat, tak si mě určitě přidejte a zahrajeme do tu někdy. A teď už teda k SF. Teď jsem na S2, kde mi běží quest. Mám už skoro půlku levelu. Mám teď zbraně inteligenci, protože tady ta na 3 staty je zaostalá už. Ale je tím průměrem teda hlavně tím průměrným damagem je zaostalá. A hlavně u téhle zbraně se mi líbí ten rozptyl. Teď si dáme arénu, protože jsem 11. z nějakého neznámého důvodu a to se mi fakt nelíbí. Tak. Tak Blinkul je mrtvej. No nikoho dalšího s tím točit nebudem. Podzemí nedáme, protože jsem ho sice zkoušel, ale stejně nemá smysl. Takže tam se nějak vrhat nebudeme teďko. No, teď tady ten klobouk prodám. Pardon. To nešlo jinak. Amulety teda nemáme žádný. Tak já tady to normálně prodám, protože jsem už splachoval dneska. Jo, jo, super. Tady mám zase prsten připravený na zítra do záchodu za 420 tisíc, což je hrozně málo. Takže ani nemá smysl prodávat. A tada, no to je asi ze dvojky všechno. Tohle video nebude tak dlouhý jako všechny ostatní, ale nějakých těch prostě 20 minut maximálně, protože musím jít za chvíli jíst a zase jdu do Prahy dneska. A prostě kvůli škole, takže to bude muset být nějaký rychlejší to video. Ale to snad nebude vadit, myslím, že to stihneme v klidu. Tak, úlohu tady máme, tak teď já si nadám zbraň zpátky. Máme 274 teda. Doufám, že na mě útočilo lidi přes noc, ty krávo. Tak, to je super. Tak, parádní, tak to jsem moc rád, tak to jsem určitě klesnul jak prase s proměnutím. Smažu se tady boje jenom. A rovnou tady chci přečíst jednu zprávu nebo dvě, protože mi někdo zase psal, jestli ho neohodnotím ve videu. Tak bych mu chtěl udělat radost. Tak. Není zač, nevadí. Tak, pak tady nazdárek. Teď nějak nevím, co je tady to. Ten popisek mě teda zajímá. Strohý zesraný borec a má pěkný pozadí na noťasu. Tak to díky teda. A já teď nevím, jestli mám hodnotit nebo ne. Když podívám sem. Teda, jo, dobrý, tak to si ty, už vím.
Tak já teda ohodnotím, teda ukážu tvoji postavu. Meč, krása, štít hezký. No, jako hezké, hezké, ten lík na obratnost bys mít neměla teda. Teď nevím, jestli jsi holka nebo kluk furt, tak mi to prosím vysvětli do pošty pak. A teda album super. Pěkný, pěkný. A teda ještě se podíváme na Mucinka. Ahoj, strouhy. Počkej. Počkejte. No, tak to nechci ohodnotit. Tak super. Ještě tady Wolfgang. Tak, tady máš. Album strašný teda. Ale jak máš level 54, takže na tvůj level docela v pohodě. A já ti děkuju. Snad ti to udělá radost. Já ti ten napíšu si ve videu. Tak, pak panvička si ve videu. A tak, to jsem vlastně odpověděl řečma, takže odpověď máš ve videu, tak. A tím asi končíme tady s hodnocením postav, zas už je to 6 minut a já moc času nemám, brč tady dítě, to mě úplně štve teda, ale co se dá dělat. Tak koupím si teda aspoň tenhle ten elík naštěstí, nějaký na 10%, když to asi nám moc neprospěje, ale to je jedno. Padlo mi tohle včera. Lagy. Tady to je na všechno ve zbrojnině, tak jsem to koupil nakonec. Ale asi si nechám, ono je to jako lepší než tady to na ty tři staty už asi, ale já jako nevím, co si na sobě nechat, co ne. Dám si teda tohle třeba a zkusíme si nadat Chicken Master. A zautočit si do podzemí. Respektive do věže teda. Která už mě trápí celá dlouho. Tady jsem varově našel nějakou zbraň na sílu, tak jsem mu ji dal, protože tady ten je var a tak se mu bude hodit, si myslím. Ještě si tady vylepšíme Marka. A no, já si nadám tuhle zbraně. Protože tam tyhle ty na tři staty už nevěřím, protože má starý rozptyl. Teda špatný rozptyl a průměrný damage. Tak dám ji sem, tohle tady. A dáme hluponě teď. Teď už, cože? Pojď, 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 pojď. Ne! Ještě jednu houbu. Ne. Ne, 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 ne. Vím, že by asi padnulo za pár hub, ale ne, ne. Nebudu zkoušet nic za houby, dokud máme okřídanej, protože to nemá smysl. Tak já si tady zase vrátím tohle. Tady to si taky vemu, protože to chci. A já tady asi rovnou spláchnu třeba tohle, když už jsme tady. Tak ale uděláme to ještě jinak. Já tady to dám pomocníkovi. Spláchnu to, co měl volno, jenom se tady odklikneme hospodu s prominutím. Tohle zahodíme, podíváme se jenom do čarodějnice ještě. Co se tady děje? Prosím, pancíř, ne, tam házet nebudu teda. Tak, boty prodám. Tohle spláchnem. Tada! Máme nějakou věc na vara, tak to se možná bude hodit. Dáme si quest. Ne, tenhle. Tenhle ne! Švec! Tak, jenom si přeskočím zase do aspoň minutím. Odkliknu si tady úlohu. Dáme ho způdku znova. A tohle si koupí. Tak, tohle si teda vemu, protože chci ty 2 miliony 700 zlata. 2 miliony 700 tisíc zlata, vylepším si tady výdrž. Už máme 4311 základy. Jsme se zase vylepšili o nějakých pár bodů od Epic Eventu, ale furt nic extra. Musím si jenom na tohle, jak na tom jsme. No, nic, furt nic moc teda. Jdu zpátky na SS17, kde si teda jenom podívám se do Stíně Slávy, 77. Tak, to je parádní.
Tak, tady bych mohl mít klid od ostatních a i když mi jdou elíky, tak bych neměl prohrávat boje. Že by to mělo být v pohodě, aby mě neokrátili o zlato a jenom se v rychlosti podívám na Vara a dám mu tohle, což se mu nakonec hodí, což je paráda. A už teda běžíme na další svět, protože moc času už nám nezbývá. Ještě si tady dám arénu, když tady jsme, třeba na kolečko. Tak a přeskakuju na C16. Dělám za pol hlídku už. Dal jsem si totiž, toho jsem dohrál, pak jsem hrál dotu, tak jsem si dal hlídku na hodinku, než pojedu pryč. Teď zase tady ty věci nějak. No, rukavice nemáme, 270. By the way, jsem dneska dal, bych si ani nespomněl na to. Tohle prodáme, jenom tady zase spláchnu do záchodu. Tak už i toho Vara máme aspoň 270, což už není tak strašný teda. Jako furt to je nic moc level, ale houby bohužel nejsou, takže to rychlejš nejde zatím. Tady koupím tady to. Obratnost, teda výdrž tam měla být. Tady ty věci jsou příšerný úplně. Ale mě to vůbec nevadí, o to lepší budeme, až nám padnou nějaký lepší. Tak já si dám tohle a tohle. Jenom vteřinku se omlouvám, si dám podložku pod myš, protože mi to funguje nějak divně. A zkusíme si já ani nevím koho prostě, jako jestli to na toho Helgora máme šanci vůbec. Tak já se podívám na Lachente. Díky chlapče, teda chlape, díky moc. Snad teda se mi bude dál dařit takhle. Se jenom smažu boje a mezi tím se rozmyslím, koho si dáme, jestli věž nebo Helgora. Helgora zatím nedáme. Tak tady to nutné přičítat, takže ahoj. Jo, tak to mě nezajímá. Tak, dáme si tady přerozdělovače Robinka. Tak. Dobřeme si tady pomocníčky. Co jsem ještě neudělal teda. A přerozdělovač Robin je mrtvej. 3, 2, 1, teď ne. Tak, ho by to dál nebudeme, šetříme na Gryfa. Že si dáme arénu, protože jsme zase někde super nízko. Ne, dobrý, tak to je v pohodě. Tak. Vylepšíme si tady to zlato, co tady máme. Asi nějakou výdrž tady koupíme. A zbytek si zatím necháme. Kdyby náhodou, kdo ví. A to bude asi ze 16 vše. A přeskočím na S20, kde už mi taky běží hlídka. Podíváme se tady do zbrojírny. Nic. Večer obchodu, no aspoň nějaký takový elíčky tady máme. Tak já teď jedno z tohle prodám, druhý spláchnu. Už máme 178, což není furt tak dobrý, ale ujde to, no. Jako v rámci možností jedeme nějak tak, jak to jde. Já si nadám tohle a tohle, tady ten výdrž si šetřím na dobu, kdy nám padnou další elíky 25% a pak si nadáme zase najednou a zkusíme si nějaký podzemko. Ale to teď nemá smysl. Si jenom smažu poštu zas rychle, už mě to nebaví. A vylepšíme se. Jsem si tady zase šetřil zlato 1000 let. A teď nevím, za co ho dáme, teda výdrž. A zbytek do inteligence, aby jsme byli chytrý. Aby jsme byli super inteligentní. Takže takhle. A teda Stín Slávy Arena Trcka 10 nám na 3 zabekne! Jak jsem to mohl prohrát? Ještě s těma elíkama prostě.
takovou lamou. No to je jedno. Zkusíme si válčík a černé lepky. Tak teď. Tink. Tink. Ne, no to je jedno. S20 tím má asi všechno, jenom si přeskočím na S2, kde quest nemám, a dáme si ještě arénu na Blinku, který nám tady krade místo. Tak, teď jsem se strapnil, no to se nedá nic dělat. Podívám se o cechu, co tady zase píšou ty prasata. Nic. Tak. A už hupnu na S19, kde mi právě končí hlídka, dám si ji na 10 hodin. Do 11:30. Podíváme se do čara, pchadéčky. Máme už 191,5. Když se 200 se blíží. Podívám se do čerdeničky. Haló! Čerdenice, kde jsi? Amulety, jo, hele, boty, ty ani nemám. A už tady bude další dokonce. To amulety ani jeden nemáme, tak já si vylepším boty. Teď to všechno prodáme, tohle. Cítíme čelo, co mluvám, tohle a tohle. Teď to zase spláchnu. Aura 7. Tak, pošta. Tady DD, to nevím, co se děje teď. Přeskočíme si tady boj. Já nedám ani 159 level. Tak. Přihlášen do boje. Delphic Huts. Pojď se podíváme na tu poštu od DD, to mě zajímá. Forever Shady. What? Tak, a jenom tady to teda chci vidět. Předmět, a jenom nám do cechu, protože jsem jinak jedná, jsou to fundové. A je u nás Illusion.cz. Tak, k vám do cechu teda nechci, sorry. Máš lepší dobu než já? Tak to mě sereš. Ne, dělám si srandu. A postava teda super. To čubím, pěkný, moc pěkný. Piky hezký, grife máš, tak paráda, 111 podzemí, to je parádní, album super. No díky za pozvání, ale bohužel teď se do cechu nechystám. Já ti jenom odepíšu, si ve videu do cechu nechci, sorry. Tak, zkusíme si tady zase arénku. Na San Andreas, tady nám dá na frak, jo, super. To je parádní. Podíváme se, jestli není tady pod Rikem na sílu něco, není pod tímhle. Halo! Reaguj! Tak zbojnu dáme mezi tím, hele! No, dám za to houbu, když bych to normálně nedělal. Tak, tohle ne, tohle si dáme. Tohle dám sem. Ty furt nejsou vylepšený, nikdo z nich, na to nějak úplně kakám poslední dobou. Tak si jenom vylepšíme teda, když už jsme tady, že za chvíli už přichází čas. Kdy tu věž bychom měli dát, pomalu. Teda pokud samozřejmě budeme mít nějaký věci na těch pomocnicích a nebudou mít level 50, teda nebo 110, nebo no to vlastně ani nejde. Tak ještě magický Marek, to by nám mohlo akorát vystačit. Tohle je pro mága. No jak já mu to dám, když je to k něčemu. Lepší než nic. Haló, rychle. Tak. Vylepšený to máme konečně. Já si tady ještě koupím dvě obratnosti, tři. Ten luk spláchnu. Rychle. Když jsme splachovali už. Hele, inteligence 720. No to ti rozhodně dám, protože tady tvoje zbraně je strašná. Tak, tohle prodáme. Arénu jsme vdali pod zemí. Zkusíme si věž, jak mu ubíráme takhle. Bez věcí a bez pomocníků.
No, docela dobře jsme dopadli, když teda nikdo z nich věci nemá, já jelíky nemám a tedy. A jdeme na poslední světové 117, to je špatně. Tak tady bych proto mě to odhlásilo, když jsem přihlášený v dalším okně. Tak já se ještě otevřu 18 naposled, kde si dáme nějakou arenku. Doufám. Dáme si tady... No, já si rovnou tady dáme podzemí, protože... Halo! Nelaguj se! Tak, čarobchod. Čarobchod bych rád. Tak, já se tady zkusím, máme 22 skoro, tak si dáme strašidlo. Jehe! Padl mi album tady včera. Takže od té doby nějak, jakž takž útočíme, ale máme furt 17% teprv. Podívám se tady do cechu jenom na Dolce Gabbanu. Tady jako co se hraje, jak tak vypadá. Ale základ síly mám lepší než on, takže super. Kupím se tady ještě dvě síly, jednu výdrž a takhle štěstí tři. A za tu poslední hobičku dáme kostlivce. Který nám dá další level, dělej. Yes! Tak. Jsme level 22 teda. Tohle si nám dám, v albu to nemáme, super, dám to zase zpátky. Tohle prodáme a level 22 máme, dvě podzemka jsme dali, borec. A ještě si přeskočím na S2 na závěr, dám tady hospodu jenom. A si se vám tohle videa rozloučím, snad se vám líbilo teda. Omlouvám se, že takový kratší, ale no, kratší není nějak, ono je to 22 minut zase. A bohužel se dneska spěchám, pro ty, co hrajou Dota 2, neváhejte a přijďte si mě, a kdyby vám to nešlo mě najít, tak mi napište kamkoliv na Facebook. No, radši na Facebook. A já si vás přidám, teda já, a zapaříme Dotu určitě. Já mám jako teprve dva kamarády na tom Steamu, a to jsou vlastně kámoši, jakoby, ale ty se mnou zatím Dotu nehráli. Což mě štve, protože jsem se na to celý den těšil včera, že si s kámošem dáme Dotu a on se na mě vysral. Což mu nikdy neodpustím, ale takže si někdo z vás hraje, tak si mě rozhodně přidejte a zapaříme, určitě si rád zahraju. Dneska to teda asi nebude, protože u mě bude spát přítelkyně nakonec, ale tady vidíte, mám dva přítele. A to jsem je teda já, Struhanky s Čárkou. Tenhle ten avatar. A já se s vámi u tohle videa loučím. Mějte se hezky, snad se vám líbilo a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čau, čau.